Čus lidi. Já natáčím teraz vlog ve formě videa normálního. Toto sice bude informační. A chtěl bych říct, že máme nový kanál, protože na ten předchozí se nám někdo nahackoval a už se na něho neporadím přihlásit. Tak jsem založil nový, jmenuje se úplně stejně, ale máme tam profilovku už danou. A vím, jak udělat, abych mohl to. Mohli jsme dělat jak se tomu říká, livestreamy, jo. Takže tím bych, teď bude nějaký livestream naplánovaný, tak zrobím další video, nahraju ho a pak bychom natočili nějaké. Jestli berete, tak hoďte like a to tu bude asi konec, takže čau.